Buďte kockový, prosím tě, představ se nám, co vůbec jsi zač. Já jsem tě tady nahoval dětkem, doufám, že ti to nevadí. To nemusíš, to jsme si všechno domluvili. Já zrovna prolítávám Karlovarskou, je to tady trošičku začmoudlý, bude to na tu regulovanou, no, mezi kozy, tam si to změřím a uvidím, no, čili předtím je do rádia, se představím a uvedu to tak, jak jsme se domluvili. Slyšet, děvčata už mají podprsenky v ruce, některý kalhotky a čekají na to, až přiletíš ty. Nebe na to samé tvoje. Takže prosím, jako slušně vychovaný chlapec se představím, Franta Landička, kdy jsi taky chlapák, jinak velký Franta aeroklubu a nositel českého titulu dědek, protože u proudových hledců dědek, tak to bylo české, takový nositel českého titulu, protože kdo se dožil, a já mám dvě dětská a tedy vnoučat, tak už něco o to musel kopírovat. No a předtím včera, jak jsem měl ten problém, že kdo tak mě tady lítali mapy a ono mě to tady lítá zase, no. Na to prosím, že tady máš kolegu, který tě chce pozdravit. No ahoj, zdraví tě Štengel, to je parta, já jsem byl na Požbu a hodně ti přeju štěstí. Děkám. Tak to je hezký. A teď už se nahoru nedostaneš. Dolů to si se... Ty mámo, tak ty jsi ještě švihák. Ty jsi švihák, ty jsi gymnasta, člověče. Tak kde máme hlavu? To uvidíme. Před minutou přelítal Karlovarskou. Tak já doufám, prosím vás, že se nikdo dneska neurazí, že jsem Frantu Hlavničku, mého kolegu, nazval dětkem, protože mu 70 a víc. A podívejte se, co ten dědek všechno umí.